Zdravím. Jen jsem ti chtěl říct, že na konci videa je edit, který by si měl ty ohodnotit a dát mi vědět do komentářů, jestli je dobrý nebo špatný. A ještě jedna věc. Pokud by si mě chtěl podpořit, tak mi sem dej follow, like a nějaký ten pěkný komentář. A jestli mě chceš podpořit ještě víc, tak naběhni na můj YouTube kanál a dej mi tam odběr. Odkaz máte na profilu. Užijte si video. Мы с тебя помни имена, лица номера. Я помню только пин-код за мастера.